V dnešním videu uvidíte jeden z nejlevnějších přenosných osciloskopů, který se dá koupit na AliExpressu. Při vybírání se většinou řídí množství objednávek a dalším faktorem je cena. Osciloskop stál 19,5 dolarů, což při aktuálním kurzu odpovídá 430 korunám. Přišel zabalený takto v polystyrenové krabičce a byl zastavený v takovémto pytlíku. Takže jelikož je to kit, tak se bude muset složit, a to jak mechanicky, tak zde bude i pájení. Jednotlivé díly kitu jsou rozděleny v pytlíčkách, jak krabička, tak i součástky. Je zde také návod, podle kterého se dá osciloskop jednoduše složit, a také pak uživatelský manuál. Na stránkách výrobce jsem si našel, že displej má rozměry 52x40 mm, což je 2 palce na 1,57 palce. Zde je ten manuál, o kterém jsem mluvil. Jsou zde jednotlivé kroky, podle kterých budu postupovat. Nicméně do videa jsem je všechny nedával, jinak by bylo dlouhé. Tak zde jsou vidět ještě desky, které se osciloskop skládá. Tak a nyní zde uvidíte celý postup skládání osciloskopu. A pokud chcete, vás zajímá spíše jeho funkčnost a funkce, které má, tak můžete video přeskočit na 8 minutu. Tak nyní jsem si vysypal všechny části z pytlíčku, jednotlivě rozstřídil a následně jsem postupoval podle manuálu, kde bylo, abych zkoušel, zda je osciloskop funkční a připojil na napájení. Tak jak je vidět, nejdřív nabíhá úvodní obrazovka a následně se osciloskop spustí. Tak je vidět, že přišel v pořádku. No a nyní již postupuji podle návodu, kde se nejprve připojuje pin vnitřního osciloskopu, dále spínače, tento spínač, který nyní vidíte, jak pájím, tak ten bude sloužit pro zapínání a vypínání osciloskopu. Tak a nyní připájím spínače, které jsou zde 4. Pomocí nich se přepínáme s jednotlivými funkcemi. Tak dalším bodem bylo odpájení SMD rezistoru. Tento vrchní díl slouží pro vstup, takže je zde konektor pro připojení sondy. Tak a teď už můžete vidět z
ukládání vlastně celého oscilloskopu do krabičky, ve které je velice natěsno a nemůže tak jednoduché složit. Jelikož jsou zde i boční části. Části oscilloskopu jsou upevněny v této krabičce miniaturní šroubky, tak jsem si zde musel pomoci pinzetou. Velikost celého osciloskopu je srovnatelná s dnešními telefony, nicméně z nás zapotřebí ještě mít sebou napájecí zdroj, což není moc praktické, a tak se v budoucnu pokusím přidělat do osciloskopu baterii, pomocí které bude napájený. A pokud by vás zajímala tato úprava, tak určitě napište komentář, abych věděl, že mám tuto úpravu natáčet. Tak nyní je vidět, že není vůbec lehké celý osciloskop zapasovat do krabičky a na to pak celkově složit. Takže jsem při tomto zadělávání krabičku několikrát rozebíral. Jakože řekl bych, že jednotlivé desky osciloskopu jsou na sobě dost blízko, a tak by bylo dobré něčím oddělit aspoň lepící páskou, aby se zde nedošlo ke zkratu. Tak nyní už jen zašroubuju krabičku a osciloskop je hotový. Tak první pokus spuštění osciloskopu a je úspěšný. Ačkoliv není příliš dobře vidět na displeji, tak se osciloskop pustil. Tak a nyní si můžeme celý osciloskop prohlédnout. Z vrchu se nachází přepínač, který slouží k nastavování vnitřního osciloskopu, dále je zde konektor, k kterému se připojíme k tomu osciloskopu, a také konektor na připojení sondy. A na spodní straně už pouze máme zapínací přepínač a napájecí konektor. Tak a nyní si ukážeme ještě kabel neboli sondu, která přišla s dvou mikrokosvorky, což je velice užitečné a stačí tak na většinu případů. Tak a nyní si už ukážeme funkčnost a funkce osciloskopu. Takže zapletí trvá nějaké 4-5 vteřinek, než nám osciloskop naběhne. Tak ještě připojím sondu k vnitřnímu osciloskopu, který mám nastavený na střídavý. Tak když přepnu na stejnosměrný mod, tak vidíme, že se signál mění pouze v kladnou polovinu a dále na GND, když je ve třetí poloze, což je uzemnění, podle kterého se můžeme nastavit nulu. Tak první spínač nám slouží k nastavování voltů na dílek, kde rozlišení je od 5 mV na dílek až po 20 V na dílek. Tak dále při dalším tlačení tlačítka se můžeme pohybovat po této ose Y, po
komponovat si tak signál. Tlačení ještě středového potenciometru můžeme nastavit rychlost, jakou chceme posunovat signál. Druhé tlačítko slouží k nastavení časové osy, kterou zde můžeme nastavit od 10 mikrosekund až po 500 sekund. Dalším tlačením tohoto tlačítka bychom mohli posunovat signál v časové ose. Tak, třetí tlačítko slouží k nastavení triggeru, kde si můžeme vybrat jeden ze tří modů, a to signál, dále jde normál a pak auto. Pomocí modu signál můžeme zachytit přechodové děje, a to tak, že po stlačení tlačítka OK se nám uloží aktuální stav signálu na vstupu. Normální režim moc nepoužívám, ale spíš auto, který slouží k rozvrazování aktuálního průběhu signálu. Dalším stlačením triggeru se dostaneme do nastavení, kde si můžeme vybrat pro negativní nebo pozitivní spouštění sklonu. A signál se nám tak jeví jako negovaný. Stlačením tlačítka OK zobrazíme menu, které nám vypisuje aktuální stav signálu. Dále také tlačítko OK slouží k dostavení signálu. Tak zde bych jen dodal, že čím více budeme mít zde period, tím přesnější měření bude. Tak a nyní již speciální funkce, co osciloskop umí, při přidržení tlačítka triggeru a středového tlačítka slouží k uložení aktuálního signálu. Nyní si můžeme prohlédnout třeba jiný signál a následně si uložený signál vyvolat a můžeme je tak porovnat. Uloženým signálem se také ukládá nastavení, které jsme měli v tuto chvíli nastavené. Tak je vidět, že další nastavení je pomocí přidržení triggeru, který nám automaticky dá do správné polohy, aby signál se nehýbal. Nyní ukážu speciální funkci signál, která slouží pro zachycení přechodového děje při připojení sondy a vidíme zde, co se dělo na vstupu po stlačení tlačítka OK. Ačkoliv je sonda s prposorkama užitečná věc, tak nicméně přiměření přímo na zařízení to není velice výhodné a proto jsem si dokoupil originální sondu osciloskopu, která stála přibližně $5, dávám odkaz do popisku videa. Je zde takovýto háček, který lehce přichytíme za nožičku součástky a dále také takovýto pin, kterým se lehce dotkneme přímo na měřené desce. A tato sonda také obsahuje děličku 1:10 a k tomu se ještě naše funkce osciloskop rozšíří. Tak a pokud se vám toto video líbilo, tak určitě nezapomeňte mě podpořit lajkem nebo odběrem, pokud ještě nemáte. Budu se snažit vydávat další takováto podobná videa.